točí a pak zase tatínek bude číst a ty ho budeš natáčet, jo? Tak ho nečti. Ty máš ňaňu? Kačtí pohádku. Přečti pohádku. Říká, Zuzanko, kdy se půjdeš do škáletáře? Zuzanka i se šla a hustí. A babička cup do pitika a zase lávají. Máme jen jelosti a mají bubínek. Jsou tam čtyři stisky a náš budujínek. Tak. Dýchat moc potom. Jo, tak sekej.